holujezdcem na motorce, to je docela umění. Motocykl se při průjezdu zatáčkou naklání dovnitř oblouku. Správně musí spolujezdec kopírovat náklony řidiče. Když se začátečník pokusí naopak náklony vyrovnávat a naklání se na opačnou stranu než řidič, nedá se motorka dost dobře řídit. Pro správnou jízdu se musí tandemista dobře držet, nejlépe kolem pasu řidiče. Nebo jednou rukou kolem pasu a druhou se opřít o nádrž při prudším brzdění. Při zastavení na kratší dobu, třeba na semaforu, nechává spolujezdec nohy na stupačkách, nedává je na zem. Dohodněte si předem způsob komunikace, za jízdy už se nedomluvíte. Řidič i spolujezdec by měli být na jízdu bezpečně vybaveni. Co se týká přilby, musí být pořádně připevněná. Přilba jen nasazená je na nic. Podívejte se na důkaz v crash testu.